Takže čau, já jsem Ghost a já vás vítám u dalšího videa. Dnešní video bude spíš taková recenze na reproduktor od AEK. Je to přenosný reproduktor a velice dobrý. Tady vám ukážu, jak jsem ho zakoupil. Je v takovéhle krabici. A tak my se vrhneme asi do otevírání, takže uvnitř máme takovejhle reproduktor. Tady máme krabičku s nabíječkou. Tak, zatím jsem ji ještě nepoužil, ale vlastně tak je velice celkem dlouhá je. A tady máme vlastně věcí k reproduktoru. Tak. A tady máme jednu baterku rezervní a tady máme celou příručku pro tenhle reproduktor. A teď už se dostáváme k samému reproduktoru. Takže tady. A jak už jsem říkal, velice pěkně hraje. A jako je dobrý. Ale nevýhoda je, že když si ho koupíte, tady máte vlastně jako hlasitosti plus minus značku Bluetooth. A tady jsem si počítal, že tu mám 8 W. Máte zapnutí, vypnutí, tady máte nabíječku a tady máte pro připojení mobilu. A to je blbé, že nedostanete k tomu kábel. No, vlastně musíte si ho dokoupit, anebo jestli máte nějaký doma, tak si ho k tomu musíte vzít, no. Jinak je to kompatibilní s iPhonem, prostě s iOS, Android a prostě tlačítkovýma telefonama. A tady se vlastně můžete, buď si to nabijete, anebo si to můžete do toho dát baterku. Čili to se otevírá celkem hůř. Tak, z toho vypadly baterky. A tady máme na baterky. Ty z toho vypadly, takže dáme znovu. Výborně. Tak. Hraje čistě a když vlastně už dosáhnete plného výkonu, tak jak když zapípá, že už to nejde pustit jako díl, jako víc. Tady jsou protiskluzový ty polštářky a tady jsou takhle zemístějí vevnitř reproduktory. A my se teďka pustíme na to, jak reproduktor hraje. Přinesu si iPad. Takže mám iPad a my se jdeme pustit do zkoušení. Takže zapneme reproduktor. Tak, reproduktor jsme zapli a teď, jak jsem již říkal, takže jsem si vzal kabel od počítače, je to od Beninek GX Garmin. A tak zapojíme do iPadu. Ano, mám rozbitý displej. Spadl mě na kachličky, je to moje vina. Demčeme. Zapojíme
trošku kouzlo mobil. Zapojíme. Tak. A pustíme si písničku, ať vidíte, jakou to má kvalitu. Kvalita je celkem dobrá a jde s tím dělat skoro všechno a je celkem větší, ale zase, když je větší, tak má větší výkon. Takže tak no. Tak my si pustíme teda tu písničku a jde v tím slyšet aj jak píšete na klávesnici a tak. Takže. A když zapípá vlastně, když si tam Max za iPad se sabima, tak už to pípá. Záleží na hlasitosti písničky. Tak tohle bylo hlasitost a záleží, jak máte hlasitou písničku. Některé písničky jsou hodně jako tiché, tak to přehraje celkem potichu, ale když máte třeba nějakou normální hlasitost, tak to přehraje jako celkem hlasitě. Tak tohle by bylo všechno. Já vám dám do popisku náš kanál společný, kde jsme 3 a natáčíme vlogy a noční vlogy a tak. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, podpořte mě odběrem a to samé, a jestli se vám líbí naše tvorba, tak u kanálu našeho, kde jsme vlastně 3. Tak já se s vámi posledním video, ale už jsme stejně u konce, takže já se s vámi loučím a zatím čau.